Dobre, tak čo ti prináša Mark Girasa do tvojho života a jeho učenie? Přinesl mě vděk za to, nebo vděčím mu za to, za ten vhled, za možnost vhledu. Za to mu určitě vděčím moc. A za to, že ten život, vlastně ty střípky, který v životě člověk má nějak tak jako rozstřelený, tak dovede poskládat. Dovede poskládat a že to člověku najednou dává smysl. Uh-huh. A jak bys dal referenci na Spiritual Camp? Jedinečný. Doporučuji.